jsme takový od sebe rozsazený, já to teda beru úkorně, takový, že nemám kontakt, ale to je proto, že to místo, které teď zaplníme. Takže mi dovolte, abych pozval Xaviera Bamaxu. Xavier má takovou zcvrklou kytaru. Včera jsem si přinesl nylonové housle. Jsem moc rád, že vážím si toho, že Blue Effecti pozvali tyto housle a mě vlastně sem. Tento nástroj je havajského původu. Majitelkou je známá česká zpěvačka, nedoceněná Lenka Udusilová. Co z toho vznikne teď, ale myslím si, že to bude nějaká akustická verze, kterou by zpíval Vladimír Mišík zhruba ve fázi astmatického záchvatu. To je velký rekviem. Matej jeho pivíčko, můžu si jeho kromě pivíčka. A voda je na piču. Tady jsou menší.
vzpomínkou. Pocta se vzdává a tloučí se. A něco snad tady zůstalo. Z těch našich dnů a já teď vím, věrný zůstanu. Thank you.